Tréninkový kemp, golfový hřiště Březová. Druhý. Jo, trefil, hole in one. Jo, nebo ne? Jo? Trefil, hole in one. A ještě tady jeden soupeř. Napětí. Aj. A Nelinka ještě jasně jednou, Nelinka ještě. Nelinka odpálí. A ono to půjde nejí. A je to tam pěkný. Super, jasný? Pane Holimane, nazdar, pane Holimane. Nazdar. Natáhnu ručičky, postavím. Krásně, jasně. Pěkný, to letí někde až tamhle. Veď? Rekord. Rekord!